Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítáme vás u našeho dnešního pravidelného online semináře. Moje jméno je Milan Wild a s kolegou Jirkou Mistrem. Dobrý den. Vám dnes připomeneme a znovu provedeme vás tématem RIPanelu. Ti z vás, kteří nás sledují pravidelně, tak vidí, že už toto téma v minulosti několikrát zaznělo. Ale protože se ten software neustále vyvíjí, tak si dneska připomeneme vůbec, k čemu je dobrý, pokud nás někdo sleduje poprvé, případně si ukážeme nějaké novinky, změny a vůbec řekneme, k čemu je celý ten nástroj dobrý. Dříve, než se dostaneme vůbec k té prezentaci a k té ukázce, tak si jenom dovolím připomenout, že pokud z nás chcete vidět ostře, změňte si nastavení rozlišení, které je vpravo dole v rámci vysílacího okna. A pokud nám chcete pokládat nějaké dotazy, tak využijte funkci chatu, která je dostupná taktéž pod vysílacím oknem a na závěr vysílání vlastně tyto dotazy odpovíme. Přesně tak. A teď už se dostanu k slovu já. A jak říká Milan, tak vám řeknu nejdříve základní, řekněme, funkci tohoto nástroje. Je to vlastně online konfigurační nástroj, který se jmenuje RIPanel. Dříve se jmenoval Real-Time Configuration System, zkráceně RIX, a je to vlastně nástroj, kde si konfigurujete ať už malé, případně kompaktní rozvlačové skříně, až po ty velké, včetně různého příslušenství. A vlastně pak se tam dají dávat i různé výřezy a podobně. A to si vlastně pro dneska všechno ukážeme. Nějaké ty základy pro ty, co to vidí poprvé, jak říká Milan, a vlastně pak si ukážeme i nějaké ty novinky, které v tom softwaru jsou. Nejdříve si řekněme, že vlastně ten software je volně dostupný a zdarma na stránkách Herital. Na stránce Herital.cz, tak vlastně zde v části konfigurace já se dostanu do všech konfiguratorů, které společnost Herital vlastně nabízí. A těch je málo. Přesně tak. Mám tady vlastně ten RIPanel jako první nahoře, proto o něm dneska vlastně i mluvíme se, který se vlastně dělí na průmyslovou část, kde mám velké a malé skříně, případně pak rozvod proudu až do 6300 A. Pak je tady vlastně zde ta část IT infrastruktury, o které bude povídat později Milan. A pak vlastně zde máme další konfigurátor, ať je to třeba na návrh systému nosných ramen, případně nějaké ty jednoduché selektory na různé adaptery pro Readliner for Power a podobně. Dále se samozřejmě v rámci toho, že společnost Readital dodávají chladící systémy, o čem už tady kolegové mnohokrát mluvili, tak vlastně zde máme i software pro výpočet potřebného chlazení vlastně na základě nějakých základních parametrů, jako jsou rozměry prostředí a výkonové ztráty. Vypadlo vám to potřebného chladícího výkonu. Správně. Tak, to je to správně. Nemohl jsem na to slovo přijít. Tak, my se vrátíme zpátky nahoru k tomu RIPanelu, kde vlastně já jsem většinou vlastně ukazoval konfiguraci malé kompaktní skříně, tak dnes vlastně ukážu po podelší době konfiguraci systému velkých skříní, kde vlastně mám potom po otevření toho konfigurátoru, já buď vlastně, pokud mám přístup do našeho webshopu, tak se můžu přihlásit a vlastně následně pak rovnou vlastně vidím i cenu případně té své konfigurace. A nebo můžu, pokud to přihlášení nemám, tak vlastně můžu pokračovat jako host a v ten moment se vlastně dostanu do stejného místa, akorát, jak jsem říkal, nevidím vlastně tu svoji cenu, kterou mám na základě svých kondic, vzhledem k tomu, že mám ten svůj účet v tom webshopu. Zase dostanu základní rozdělení, kde vlastně mám dvě možnosti. Buď potřebuji samostatnou skříň, to vlastně zvolím tuto možnost, to je buď skříň řady VXSE, která je vlastně samostatně stojící, což je celistý celek, případně vlastně vezmu standardní skříň VX25, ke které dám bočnice. Nechci ukázat to, že vlastně jsme schopni zde ukázat i sestavu více skříní, tak dám možnost řadové spojení skříní, kde vlastně v prvním kroku a teď vybírám základní rozměry té skříně. Přičemž když mám skříně vedle sebe, tak samozřejmě mám stejnou hloubku a výšku té skříně. Takže vlastně já si zadefinuju tu první skříň, tu první vlevo a pak na základě jejich vlastně hloubky a výšky a pak nadefinuju ty ostatní. Zde opět jako je to u těch ostatních skříní, buď to můžu pomocí jednoduchých filtrů si vybrat, jakou skříň vlastně chci, třeba řekněme si 800 mm širokou, 2 m vysokou, vlastně mě zde ty základní, že mám, že vlastně Readital nabízí tyto skříně ve výšce 2 m, šířka 800 mm, od čtvrtky 400 až po 800 mm standardně. A já vlastně si vyberu tu skříň, která je 600 mm hluboká, kde vlastně vpravo vlastně já krásně vidím, co ta skříň vlastně obsahuje, že mám rám skříně, kde mám zadní stěnu, je zadní stěna, montážní deska, přední dveře, střešní plech a mám vlastně podlahové plechy a montážní desku. A vlastně toto všechno vlastně mám pod tím jedním kódem, který je 8806. Tak a teď vlastně tu skříň si první zvolím. Teď se dostanu do části, kde já si zvolím, zda chci ty mít ty skříně, budou řadově spojené vedle sebe, případně zády k sobě.
Já třeba zvolím, že budu mít 3 skříně vedle sebe. Jak jste viděli, tak je tam vlastně omezení do 6 kusů a to je z toho důvodu, že většinou do 6 kusů je většina těch aplikací a na druhou stranu samozřejmě čím více skříní v té konfiguraci je, tím je to pak řekněme výpočetně náročnější a mohlo by pak docházet k tomu, že by to bylo, ty procesy to by byly pomalejší. Tak já si teda zvolím, že budu mít 3 skříně vedle sebe a dám další a ty jsem v části, kde asi vlastně ty další skříně můžu upravit. Třeba řekněme, že ta prostřední má být 600 mm široká, tak na ní kliknu jednoduše a zde vlastně vlevo zvolím možnost 600 a v tému se mi změní na 600 mm. Teď tady vlastně mám skříň, která bude, mám tu vpravo, tak třeba chci, by byla metr široká. A vlastně vidím, že tam rovnou dalo 2 metr širokou skříň s dvoukřídlými dveřmi. Dám další a v ten moment vlastně se mi to zeptá, zda jsem si jistý touto konfiguraci skříň, protože já v budoucnu posledně už jsem schopen si změnit ty rozměry. Já vím, že to chci takhle mít, tak vlastně si tu konfiguraci uzamknu. Teď se dostávám vlastně do toho, že už mám tu konfiguraci 3 skříně vedle sebe. V tento moment vlastně mi ten konfigurátor do soupisky materiálu dá ty 3 skříně, plus mi to dá veškerý potřebný spojovací materiál, tím myslím jakoby spojovací sady pro řadové spojení těch skříní. To znamená, když tohle to odklepnu, když to tak řeknu, ale později si uvědomím, že díky nějakému příslušenství nebo něčemu potřebuji ty rozměry jiné, tak se musím vrátit úplně na začátek a začít s tou konfigurací úplně znovu. Bohužel ano. Tak. Tak, teď mám ty 3 skříně a vlastně jsem v části řadové spojení, kde já vlastně si tam můžu dát, pokud bych chtěl mít mezi těmi skříněmi třeba dělící stěnu, tak vlastně zde zadám dělící stěnu a vlastně ukážu si přesně, v kterém bodě ta dělící stěna má být. Jo, tak já třeba řeknu, že chci, aby byla tady, tak tady to všechno kliknu, zde dám vlastně, chci mít dělící stěnu plnou, ne pro ty přírubové desky a teď vlastně dám tlačítko potvrdit a v ten moment se mi ta dělící stěna přidá do toho druhého pole v té mojí sestavě a zároveň mi to přijde samozřejmě do té soupisky v toho celého rozvaděče. Tak to vlastně uvidím až poslat, takže tam skutečně přibyla. A pak zde ještě mám bočnice. Zde mám právě dvě možnosti. Buď to dám tady v rámci toho doporučeného příčenství, anebo to vlastně pak je, mám tady v tom řadovém spojení. Rozdíl je v tom, že když to dám v tom doporučeném příčenství, tak vlastně na obě dvě ty strany musím dát stejný montáž. Pokud já bych právě třeba chtěl mít vlevo tu bočnici napevně přišroubovanou, napravo bych ji třeba chtěl mít na pantech, tak já to musím udělat právě v této části, kde řekněme, že vlevo dám tu pevně přišroubovanou, to je přišroubováno, tak tam vlastně vložím bočnici a potvrdím to. Ještě bych samozřejmě zmínil, že bočnice tam samozřejmě musí být, vzhledem k tomu, že ta skříň má nějaké definované krytí IP55, tak samozřejmě bez těch bočnic ta skříň nemá definované krytí žádné. Tak teď jsem mi vlastně do soupisky přidal jedna bočnice, na tu levou stranu ještě samozřejmě potřebuji tu skříň uzavřít, tak musím dát bočnici a teď půjdu na pravou stranu. Teď zvolím tady pravou stranu, vidíte, že levou už mi tady nenabídlo, to je z toho důvodu, že ta už je osazená. Tak tady dám ty konc, přidám a ty konc vlastně si vyberu, mám další dvě možnosti, buď se závisí. To je tak, že vlastně ty standardní bočnice má na sobě 6 šroubů, 3 vlevo, 3 vpravo. A pokud já to chci mít otvíratelné, tak vlastně 3 ty šrouby já nahradím pomocí závěsů. A nebo případně pokud já chci mít tu skříň zabezpečenou, a to je z toho důvodu, že vlastně když já mám tu skříň pomocí standardních šroubů, tak já jsem schopen se do ní dostat vlastně bez jakéhokoliv třeba kličky nebo klíče, který mám třeba tu skříň zabezpečenou. Tak pak existuje možnost vnitřního zamykání, což je vlastně sada, která zvenku vypadá v podstatě stejně jako standardní, akorát, že vlastně nemáte tam na tom tu dírku na ten Torx 30, ale je tam vlastně úplně plocha hrana a otvírá to zevnitř. Tím pádem, abych tomu bočnici sundat, tak já musím vlastně být schopen tu skříň otevřít. Tak, tak vlastně výsledkem toho je to, že já teď mám v soupisce jeden pár bočnic, jednu vlevo, jednu vpravo, a zároveň se mi k tomu přidala ta sada pro to vnitřní zavírání, která se mi přidala do té soupisky, kterou já uvidím úplně až na konci toho softwaru. Tak, teď máme tu základní skříň s těmi bočnicemi. Teď půjdu tlačítkem další do toho dalšího příslušenství. Víme, že většinou ty skříně se dávají na nějaký podstavec. Tak zde vlastně vidím podstavec a ještě bych zmínil to, že vlastně v tom doporučeném příslušenství vlastně cokoliv já tady vložím, tak vkládám do všech těch 3 skříní zároveň. Takže vlastně já nemusím přemýšlet pod každou skříň dát podstavec, hledat si k tomu někde kód a podobně. Zde pouze zadám, že ten podstavec má být 200 mm vysoký,
že chci, aby všechny čtyři strany byly uzavřené, přidám a v ten moment se mi vlastně pod všechny ty tři skříně přidá správný podstavec správných rozměrů a k tomu příslušných kódů. Zde mám pak zase to další příslušnictví, například systémové svítidlo, kdybych chtěl opět dát do všech skříní, tak dám opět tlačítko přidat a všechna světla se mi přidá do všech skříní a tak dále můžu pokračovat, kdy vlastně pokud já chci mít tu skříň nějak zabezpečenou, tak bych tam nedal třeba nějakou fabku, tak zde vlastně zvolím komfortní rukojeť pro profilové válcové ložky, kam můžu dát buď ty, co nabízí Rital, případně pokud mám nějakou zvláštní specifický požadavek, tak jsem schopen vlastně do této rukojeť dát jakoukoliv půlválcovou profilovou ložku 40 potažmo 45 mm. Teď vlastně dám přidat a do všech těch třech skříní se mi přidá ta komfortní rukojeť. To je stejná komfortní rukojeť, kterou ve standardu používáme na IT skříních. Ano, akorát, že vy máte radši tu černou barvu, tím pádem vlastně IT skříně mají černou komfortní rukojeť, ty průmyslové mají tu standardní šedivou RA 7035. Ale princip a uchycení úplně stejné. Takže vlastně, jak tady Milan i naznačil, tak vzhledem k tomu, že ty skříně jsou stejné, ten rám i ten systém uzavírání, tak vlastně já jsem schopen ty IT komfortní rukojeť, které budeme naposled povídat, tak vlastně jsem je schopen dát i na ty standardní průmyslové skříně. To je přesně tam, kam jsem mířil, že v podstatě tím, že ty rámy jsou stejné, vlastně, tak jakékoliv příslušenství vhodné pro VX25 je v podstatě možné umístit i do VXIT a opačně. Přesně tak. Tak a ještě tam další věci, třeba schránku na dokumentaci, případně rotaci dveří, nebo pokud bych chtěl mít mezi kusy montážní desky, to znamená, že mám tři montážní desky, mezi kterými zbývá mezera mezi těmi skříněmi, tak já jsem vlastně schopen tam dát ten mezikus a tím pádem mám pak kompletně celou jednu plochu přes celou šířku té skříně. A dá si ukázat nějaké další možnosti těch montážních desek, tak tam toto dál nebudu. A dostaneme se dále do dalšího příslušenství, kde já už konfiguruji každou tu skříň samostatně. Řekněme třeba, že u té první skříně chci mít to, aby ta skříň měla vepředu skleněné dveře. Jak to udělám? Buď půjdu do katalogu a zkusím tam najít, zda existují skleněné dveře, případně musím najít jejich kód. A vlastně já v ten moment, nebo můžu jít sem, dám tady možná dveře u závěry, dám varianty dveří tady a vlastně nekonec řeknu, že mě zajímá přední strana a na přední straně chci mít, buď můžu mít jakoby bez dveří, že tam dám nějaký jiný, třeba modulární a podobně, nebo tam vlastně nechci jenom trukový rám, taky ta možnost tady je. Případně můžu vlastně otočit směr zavírání, že nechci mít panty vpravo, ale chci mít vlevo, opět to udělám tady. A to je z důvodu toho, když pak třeba tam děláte nějaké opracování, tak potřebujete mít ty panty na správné straně, aby se pak předešlo tomu, že se to špatně vyřeže v rámci těch mechanických úprav těch skříní. Jak jsem říkal, chci prosklené dveře, tak vlastně zde mě to nabídne dveře, dám potvrdit a v ten moment se mi vlastně ty dveře nahradí v tom 3D modulu, v té soupisce daty skleněné. Tak, když takhle to zvětšíme, tak vlastně vidíme skříň, kde mám ty zelené, to zelené vždycky to, co tam přidám nově, tak vlastně zde vidíte, že to jsou prosklené dveře. Tak to poznáme z toho důvodu, že vlastně tady nevidíte trubkový rám, čímž ty hliníkové dveře vlastně nemají trubkový rám. To jsou velice lehké a jsou průhledné. Ale jejich montáž je úplně stejná jako těch standardních ocelplechových dveří. Tak, pak zde máme další. Ještě můžeme samozřejmě si tam změnit třeba střechu, protože ne vždycky potřebujete mít plný plech. Kolikrát, když máte třeba v nějaké, řekněme, klimatizované místnosti, nějaké rozvodně, tak i v rámci chlazení těch vnitřních komponent je třeba dobré mít, aby to bylo odvětrávané, proto právě třeba existují různé provedení střech. Standardní ventilační motory, to je vlastně střecha, která vypadá takto. Je to střecha, vlastně, která splňuje stupeň krytí IP2X, kdy vlastně tímto mřížováním vlastně odchází to přebytečné teplo z té skříně. Samozřejmě pak je dobré mít i třeba ventilovaný podstavec a ventilované podlahové prachy, ale tato možnost tam je. Dále mám pak samozřejmě možnosti, pokud bych tam chtěl mít pro příruby kabelů, opět zde zvolím, ale nejde mi to ten správný typ. Případně distanční šrouby, to znamená vlastně to, že já tu střechu pouze zvednu o tady 2 cm, případně o 5 cm zvednu tu střechu výše. Ale já tam chci dát tu ventilační otvory, tu IP2X a potvrdím. V té moment se mi vlastně to přidá do té soupisky a teď vlastně už budu mít tu střechu, která nebude
tu skříň, která nebude vysoká 2 metry plus 10 mm a ještě plus vlastně získám tady dalších 5 cm výšky, tam přidá ta střecha s těmi ventilačními otvory. Tak, teď když půjdeme do části vnitřní bavení, tak zde já třeba budu chtít dát, když se o tom bude pak postavit zapovědět Milan, a já třeba si říkám, že i v této rozvodně já si tam chci dát nějaké 19-palcové komponenty, nějaký jednoduchý switch, router, něco podobného, tak zde vlastně zvolím otočné rámy, například je vlastně tam můžu dát otočně na představu výšku té skříně. Teď vlastně vypadá takto, vlastně já tady mám tu 19-palcovou rovinu a jsem schopen si to, celou tuto rovinu otevřít a vlastně mám pak jednoduchý přístup k těm vodičům. Tak vlastně zvolím, potvrdím a v ten moment vlastně mi to přidá do soupisky jak ten výklopní rám, tak vlastně veškeré to tu potřebnou sadu, která je vlastně pak zde zapsaná, kterou já pak potřebuji pro tu montáž do té skříně. Teď to potvrdím a v ten moment se mi do té soupisky a do toho 3D modelu přidá vlastně ten výklopní rám. Tak řekněme, že třeba se budeme věnovat té druhé skříni, půjdeme na skříň číslo 2, tak pouze tady překliknu z jedničky na dvojku a řekněme, že v této skříni chci mít více montážních desek. Zeptám se, pardon, že ti do toho skáču, a kdybych se rozhodl, že vlastně ty skříně chci mít nějakým stylem stejně vybavený, je tam taková možnost to v podstatě nějakým stylem nakopírovat? Mm-hmm. Ta možnost tam je, řekněme, že já mám třeba tady tu skříň, si tam třeba pak ještě přidám jako i chlazení nebo podobně, tak řekněme, že vlastně pak, když se vrátím tady zpátky do části řadové spojení, tak tady pak vlastně řeknu, že kliknu na skříň číslo 1, tady dám kopírovat a pak řeknu, kam jí mám skopírovat. Zde vlastně vidíte, že tady není zadní zaškrtávací políčko, to je z toho důvodu, že ty skříně jsou jinak široké. Mm-hmm. Kdybych tam měl dvě skříně 800 mm široký, tak vlastně tady vidím takový ten check button, kde já vlastně to zaškrtnu a v ten moment se mi kompletně celá ta skříň, včetně všech modifikací, včetně veškeré příslušenství, se mi skopíruje. A pokud budu mít stejné rozměry na skříň, ano, a já si tam vlastně naplánuju nějakou podobu té skříně a chci mít vlastně ty skříně stejné, tak jsem schopen si to jednoduše nakopírovat a nemusím to dělat pro každou skříň zvlášť. Přesně, tak případně vlastně pokud máš, řekněme, tu skříň s 80% stejnou, tak uděláš těch 80%, pak pouze ty 20% doděláš. Tak. Jo. Vždycky si vzít nějaký muster, podle toho tři skříně udělat stejně a pak případně dodělat, případně odebrat z té konfigurace. Tak já půjdu tady zpátky do toho příslušenství. Půjdu do té skříně číslo 2, kam si třeba řeknu, že chci dát chladící jednotku. Takže vlastně potřebuji tam ty výkonové ztráty nějak uchlazovat, tak vlastně nic jednoduššího než jít vlastně zde do chlazení okolním vzduchem, případně chladící jednotky. To samozřejmě si můžete spočítat pomocí našeho online nástroje Ritterm, kde vlastně zadáte výkonové ztráty, které v tom rozvaděči jsou, vyberte jeho rozměry, tím pádem vlastně ten software ví, jaké velké množství tepla je vlastně schopná ta skříň sama o sobě vyzářit do prostoru, v závislosti na těch okolních teplotách, a vlastně vám doporučí použít ventilátor, případně nějaký, anebo pokud to není možné, tak vám doporučí vlastně chladící jednotku a její velikost k těm výkonovým ztrátám, které tam jsou. Já třeba řekněme, že sem chci dát chladící jednotku, tak vyberu vlastně chladící jednotku. Možná někteří z vás ví, že existují i střešní chladící jednotky, ale jak vidíte, tak vlastně samozřejmě i ten nástroj kontroluje tu vzájemnou kompatibilitu, vzájemné kolize, a vlastně víme, že ta chladící jednotka by tam fyzicky nevešla, proto mi to vlastně zde ani nenabízí možnost té střešní chladící jednotky. Takže já vezmu tu nástěnou a teď řekněme, že třeba chci to podle výkonu. Takže dám nástěnou jednotku s výkonem 2,5 kW, tak vlastně vezmu tady dva nástěnou chladící jednotku Blue i+, potvrdím a v ten moment vlastně se mi nabídne možnost té chladící jednotky, přičemž mi to k tomu dá veškeré to potřebné příslušenství, které bych tam měl správně namontovat, což znamená, že bych tam měl dát naběho kolečko, aby ty dveře krásně dosedaly, a ještě by tam nabít stabilizace pro přepravu dveří, což vlastně to se dává nahoru dolů, aby když já ta jednotka může být třeba 90 kg, tak aby vlastně ty dveře cestou, řekněme, necestovaly, pokud bude nějaké náročnější doprava. A případně tady ještě mám další možnost nabízeného volitelného příslušenství, která tam případně mohu dát. Já chci pouze tu jednotku, včetně toho kolečka a těch aretací. Teď vlastně se to tam do části, kde já ji tady umisťuji.
Samozřejmě mi to vždycky dá na střed, ale teď vlastně pomocí souhradnic si tady vlastně můžu posouvat nahoru. Tady doleva doprava. Já si dám, aby byla dám referenční bod uprostřed. Je to v rámci osy, co bude 0. To je tady. A vlastně v rámci osy Y, řekněme, že já to chci mít 100 mm nad středem, tak vlastně nám osa Y je 100 mm. Posunu to nahoru. Vidíte, kdybych neměl tento nástroj, tak jsem schopen také to navrhnout třeba v AutoCADu, a vlastně díky tomu já se dostanu tady nahoře do koleze se zemícím šroubem. Což jakoby samozřejmě nejde. Tak vlastně já jsem nucen vlastně tu jednotku posunout o něco níž, dokud mi ta hláška nezmizí. Když se podíváte, tak tady vlastně mám tu kolizi. Tak já tady dám zpátky na střed a v ten moment by mi ta kolize měla zmizet. Jo, zde vlastně vidíme, tady to je přesně ten bod, kdy mi to vlastně docházelo k té kolizi. Takže já tady dám jaký třeba 50 mm, tak se dostanu vlastně přímo k tomu šroubu. A teď tu zatím to jde uložit. Takže já to potvrdím a v ten moment se mi vlastně dá do toho 3D modelu a do soupisky se mi přidá tato chladící jednotka. Tak dále zde máme další vnitřní bavení. Řekněme třeba, že v té třetí skříni chceme mít, máme tam hodně svorek, takže potřebujeme co nejvíce montážní plochy. Tak vlastně řekněme, že si dáme tam více montážní desek. Někteří z vás možná ví, že vlastně my jsme schopni do našich skříní V25 dát až 3 až 4 plnohodnotní montážní desky. Tak řekněme, tak chceme dát 3, že jedna bude vzadu a budou jedna vlevo a jedna vpravo v bocích budou. Tak vlastně nic jednoduššího než do části vnitřní bavení. Tady do části montážní deska, kde si vlastně mám opět možnosti s tou velkou montážní deskou 2 metrovou, co já si můžu udělat. Buď mám skříň, že ji tam nechci, tak aby mi z toho modelu zmizela, tak vlastně já si dám bez standardní montážní desky. Pokud bych chtěl její pozici posouvat v tom rastru 25 mm na hloubku, tak zase zvolím tuto možnost. Pokud já tam chci dát dodateční montážní desky, což znamená, že já bych třeba dvě za sebou montážní desky, tak to je tato možnost. Dvě montážní desky zády k sobě, to je tato možnost, to znamená, že vlastně já mám dvě montážní desky, které mám přímo zády k sobě, jak je to speciální sada, vlastně pak ale potřebuji přední a zadní dveře. A pak je to další možnost, to je přídavná montážní deska na boku, což tam právě budu dávat já, anebo vlastně zde ještě poslední možnost, a což je montážní deska, která se tam pošli nasouvá. To je vlastně tak, že máte vlevo, dole a nahoře máte takovou kolenici, kterou tam tu montážní desku zleva, případně zprava našoupnete. Ale jak jsem zmiňoval, tam chci dát montážní desky do boku, tak zde dám možnost přídavná montáž dneska na boku. Teď vlastně zvolím, zda chci byla vlevo nebo vpravo, případně může být na obou dvou stranách. A teď potvrdím a v ten moment se mi přidá vlastně jedna montáž dneska vlevo, jedna vpravo. No a vidíte, že mi tady došlo nějaké kolizi, o které jsem sám ani moc nevěděl upřímně, takže se musíme vrátit. Tak vidíte, že vlastně i když to člověk dělá často, tak občas se snaží navrhnout věc, která tam v reálu opravdu nejde. Tak já to zruším a vlastně zkusím tam dát tu montážní desku vlevo aspoň, abych to ukázal. Tak, a pak teď mám tu montážní desku vlevo, tu vpravo tam byla zde nějaké kolize, které já si teď nejsem vědom, případně pokud by to někoho zajímalo, tak můžete se nám ozvedat a zkusím zjistit. Ale zde vlastně vidíme teď v tom 3D modelu, že vlastně tady vidím tu montážní desku vlevo, jednu vzadu. Co to za mě udělalo to, že vlastně mi to sem dalo tu přímo montážní sadu, abych já mohl dát tu montážní desku dozadu, přímo zároveň s rámem, a tu samou montážní sadu mi to vlastně dalo sem na tu levou stranu. Každopádně byla to jednoznačná ukázka toho, že ten konfigurátor v podstatě hlídá to, abyste neudělali chybu. Přesně tak. Tak, to jsem ukázal tyto montážní desky. Pak samozřejmě v rámci vnitřní bavě jsem schopen tam dávat různé lišty, různá šasy. To si můžeme třeba ukázat tady, že na vnitřní bavení zdám systém lišt. Tak, tady vlastně já můžu si třeba vybrat, to chci mít na pravé straně, na vnitřní rovině, vpravo uvnitř. Teď se tam dám systém a šasí. A vlastně ho tam takhle libovolně kamkoliv můžu vlastně to šasí zvolit, vložit. Jo, můžu si tam dát zase. Ups, takhle tam vlastně posouvám v tom rastru 25 mm. Ty potvrdím. A mám tam vlastně ty dvě šasí. Poslední, co chci ukázat, to je to, že vlastně to ukazujeme pokaždé, ale zase to je opakování matka moudrosti. Takže si tam opět přidáme nějaký ten 1, 2, 3 otvory, aby jsme viděli, jak se tady vkládají otvory do, například na dveře.
Tak řekněme, že já chci mít třeba v té prostřední skříni no, tu prostřední skříni, kde já řekněme, že si chci dát nahoru nějaké otvory pro průchodky. Jo, tak vlastně já půjdu tak, že vezmu si tady opracování, mám tu prostřední skříň, kde vidím, a řeknu, že mě zajímá, že chci opracovat střešní plochu, tak dám střechu a v ten moment vlastně já se dostanu na ten půdorys té střechy, kde já vlastně vidím, kde já můžu cokoliv tam změnit. Vlastně to, co je červené, to jsou zakázané zóny, kde vlastně máme uchycení té střechy plus vlastně zde těsnění a zde mám vlastně zemící šroby pro uzemění, pro ochranu po spojení té střechy s tím hramem té skříně. A já jsem vlastně třeba jen tak nahodil, jsem vlastně hodím nějaký jakýkoliv kudový výřez, tak se vlastně vložím a jsem vlastně schopen buď si zadám jeho souřadnice, nebo je tam posouvám a samozřejmě potřebuji průměr, dám třeba průměr, že bude 40 mm a teď vím, že tam chci mít toho více, tak zde pouze dám tlačítko rozměr řetězce a že chci, aby mezi nimi byla osová vzdálenost 60 mm a že teď tam třeba chci mít takhle 6 vedle sebe a chci mít 3 řady nad sebou. Takže vlastně, když dám 60, tak uvidíme, že mi to půjde mimo nahoru. A když to chci dát dolů, tak buď já můžu posunout ten první, tak já s tím celým hejbnu. A nebo vlastně tady, když dám minus 60, tak se mi to bude posouvat na druhou stranu. Minus. Akorát otázka tady. Tady se píše minus, tak. A zase to můžu celé posunout nahoru. Případně, pokud bych chtěl cokoliv z toho smazat, tak vlastně v momentě, kdy já to tady použiju, tak vlastně můžu třeba tady ty dvě díry vzít. Takhle je označím a takhle pomocí tlačítka je takhle jednou, že smažu. A úplně stejně já jsem schopen tam dát jakékoliv jiné otvary už na té kulaté, případně pro signálky tlačítka a tak. Pokud já bych měl nějaký svoji předefinovanou databázi otvorů, typické třeba pro dveře, nejen zjednodušší, než to nakreslí v AutoCADu, a vlastně pak tady pomocí zde je ještě možnost nahrát data v formátu CAD, kdy já vlastně jsem schopen se AutoCADovský UIKit zatáhnout a pouze pak umístit ty požadované výřezy na tu danou požadovanou plochu. Tak, to je vlastně z mé strany vše, pak tady je standardní to vaše konfigurace, kde já vidím, co mám v soupisce a vlastně kolik je tam výřezů a pak vlastně to je v části objednávka, já si zadám požadavek, pokud já chci pouze technická data, kde mi přijdou technická data, jako jsou soupiska, 2D, 3D model, ve stepu, v PDFku, DX výkresy, případně vlastně tam i propojení pro e-plan pro panel, kdy vlastně tam dostanu soubor Z2.1 a v neposlední řadě vlastně jsou tam i data pro naše stroje, které máme u nás v modifikačním centru, kdy vlastně tam ty stroje pouze použijeme tyto data a vlastně do těch strojů nahráme ten soubor a ten stroj vlastně pak ví, co kde má přesně vyřezat. To je takhle z mojí strany všechno. Teď vlastně se dostane ke slovu Milan. Já jenom doplním jednu věc. Ano. Vrátím se k té kolizi, kterou jsme tam vlastně vygenerovali v rámci té prvé. Tak. Dostal jsem nápovědu z režie, že jsi tam měl bočnici s vnitřním uzamykáním, tak to bylo zřejmě důvodem, proč tam ta montáž dneska. Takže jsme rádi, že dáváte pozor, protože to přišlo ze vnější strany od někoho, kdo sleduje to vysílání, takže to bylo důvodem. Děkuji za upozornění, já to jsem úplně zapomněl. Tak, to bylo důvodem, proč tam ta chyba vlastně vznikla a proč nám to ukazovalo, že tam je kolize. Tak, já se tady znovu přepnu na tu úvodní stránku Ripanelu, kterou Jirka ukazoval. V danou chvíli za IT produkty jsou zde dostupné napájecí jednotky PDHU, kde jsem v podstatě schopný si volit to, jestli chci další prodlužovací kabel, jestli chci jinou barvu, protože samozřejmě někteří zákazníci trvají na tom, že chtějí mít barevně odlišeno. Je typy zásuvek? Typy zásuvek zatím ne, to se nedělá v konfigurátoru, jsme schopni to udělat, ale už je to potom na nějaké individuální dohodě, nicméně v konfigurátoru se tahleta varianta nedělá, nicméně nedělá se to z té zákaznické strany. Já se dneska ale budu opět věnovat té části, která je věnovaná IT skříním. Na ten začátek je velmi podobný tomu, co zmiňoval Jirka. Buď jsem schopný si v podstatě navolit skříň podle rozměrů, které potřebuji,
nebo případně můžu zadat objednací číslo, pokud ho znám, případně si vybrat podle nějakých typů. Jakoby řadu. Řadu, myslím, pak třeba i to, jestli chci ventilované dveře, prosklené dveře, případně jestli chci skříň, která má IP55, takže v podstatě, když si třeba... Dá se vlastně říct, že to je podobné členění někde v katalogu. Přesně tak, přesně tak. Jo, a je to přesně pro zákazníky, kteří třeba si budou někde připravovat jeden rek někam do nějaké, když to řeknu, výrobní haly, což je aktuálně takové, nebo je to teď aktuální téma. Budu vědět, jestli chci vzít skříň, která má 2 metry, a tady už mi v podstatě dole potom vychází 4 vhodné varianty s tím, že vidím, že některé jsou široké 600, některé 800 mm, a tady mám potom vlastně, jak jsou ty reky hluboké. Já si beru takový ten můj oblíbený a standardní rozměr, to znamená 800 na 1000, což je to, co v rámci IT skříní je asi takový, když to řeknu, nejběžnější standard, a posunu se dál na nějaké příslušenství. Stejně jako u té průmyslové části dostávám se na stránku, kde mám vlastně to nejdoporučenější nebo nejpoužívanější příslušenství. Já jsem schopný si ho tam v podstatě zvolit velmi rychle, to znamená, pokud si třeba zvolím bočnice, já to radši dělám právě tady, protože pokud se rozhodnu, že ty bočnice chci obě dvě stejné, tak je tohle to rychlejší, než přidávat je potom jednotlivě v rámci toho podrobnějšího přidávání, protože tam je potřeba přidávat vlastně nejdřív jednu, potom druhou. Samozřejmě pokud se zákazník rozdílné bočnice, tak tam to pak smysl dává. Nicméně k tomu, aby ta skříň splňovala IP55, tak je potřeba zvolit v podstatě ty šroubované. Ať už standardně montované nebo s tím vnitřním zajištěním. Přesně tak. Jo. Takže já si je tam můžu dát. Úplně stejně jako v té průmyslové části, tady vpravo vlastně vidím, jak ten rek vypadá, vždycky zeleně budou zvýrazněné ty díly, které jsme tam aktuálně přidali. Tak když jsme vybrali vlastně tuhletu skříň a budeme se bavit o nějakém potenciálním řešení, které je teď velmi běžné, na jeden samostatně stojící rek někde ve výrobě nebo někde v nějakém náročnějším prostředí, což byl důvod, proč jsem vybral IP55, určitě by měla stát někde na nějakém podstavci, protože většinou ty podle výrobné často, nebo se tam prochází kabelama kolikrát s tím přesně podstavcem. Tak. Jo, takže pak už samozřejmě je možno zase libovolně vybírat, jestli chci všechny strany uzavřené, jestli tam může být nějaký kartáž nebo ventilace, to už pak je na zákazníkovi, nicméně teď jsme vybrali IP55 skříně a i v rámci urychlení jsem přidal ten plný podstavec, tak jak je předdefinováno. Jsou tady vlastně potom nějaké další výběry, ať jsou to kabelové trasy, systémové svítidla, ventilátory a další. Přiznám se, tady pak já už raději přecházím do toho podrobnějšího nastavení, protože třeba když bych teď přidal kabelovou trasu, tak mi vlastně systém natvrdo přidá vlastně kabelové trasy tady do té zadní části na obě dvě strany a já třeba nebudu chtít na obě dvě strany. Já budu chtít jenom... Prostě pak musel stejně smazat a dělat to znova. Přesně tak. Jo, takže tady já si vlastně kliknu další. Pardon. A dostávám se vlastně do velmi podobného vzhledu, který vlastně před chviličkou ukazoval Jirka. To je vlastně důkaz toho, jak jsem říkal, že vlastně ty skříně mají stejný rám, takže vlastně máte tady i velice podobnou možnosti volby. A kázy vlastně máte navíc ty věci, které jsou typické pro tu IT infrastrukturu, to je vlastně pasová technika, monitoring, napájení a podobně. Přesně tak. Tady mám znovu možnosti podstavce podlahy, kdybych chtěl nějakým stylem měnit bočnice, když se tady vlastně k tomu dostanu. A pokud bych si rozmyslel, a tam už jsem to měl vlastně odkliknuté, tak já můžu dát bočnice resetovat, tím pádem vymažu obě dvě. A pak mě systém pustí k tomu, abych si vlastně vybral bočnici na tu jednu stranu a vybral si bočnici na tu druhou stranu. Teď to dělat nebudu, protože vzhledem k tomu, že chceme tu skříň v IP55, tak nemá smysl dávat tam jinou. Ale co je v podstatě běžné pro IT a takové, bych to řekl, specifické, samozřejmě lze to použít i potom pro průmysl, jsou uzavírací systémy, protože dnes i v rámci nějaké, když to řeknu, nadcházející platnosti normy NIS 2 a neustále vzrůstajícímu tlaku na zabezpečení, ať už kybernetickém nebo fyzickém, tak jsou požadavky ze strany zákazníků na to mít vlastně monitorovaný přístup.
musím vědět, kdo do toho reku chodí a že když už tam teda někdo přijde, že to je skutečně člověk, který má oprávnění. To znamená, já si dám tady komfortní rukojeť, která je připojitelná, v podstatě nějakým síťovým připojením. Tady si dám čtečku karet a určitě budu chtít klasickou fabku, abych neměl standardní retail zámeček. Ale zase v ten moment, pokud se nepletu, tak já se tam dostanu i bez karty, ale přijde ti do systému hláška, že tam šel někdo bez karty. Je tak. Pokud samozřejmě někdo najde klíč, protože ten by samozřejmě neměl zůstávat nikdo v blízkosti toho reku. Nicméně, pokud já to všechno nastavím správně, a tady si ještě musím v podstatě přidat to, že tam je nějaký přístupový senzor a budu to připojovat přes nějaký kabel, že to přidám. Ale jak ty říkáš, pokud někdo najde klíč a ten rek otevře, tak ano, ono sice otevře, ale v ten moment při správném nastavení vlastně správce okamžitě dostává zprávu buď e-mailem, nebo může dostat třeba i SMS-kou, pokud je vlastně celý ten systém vybaven LTE jednotkou, že do toho reku vlastně byl aktuálně neoprávněný přístup, tak, a že je vyžadována vlastně nějaká kontrola a činnost. Tak já se tady jenom takhle potvrdit. Já jsem tady na tom reku, se mi zase během chvilky ukáže už ta online rukojeť, včetně té čtečky na těch předních dveřích. A vlastně i výstupem toho bude, pokud se nepletu, že vlastně budu mít i vrtací otvory pro tu čtečku a tu kliku, protože abych nemusel kde v návodu, že jo, manuálu k té čtečce hledat, kde já jim mám jakoby, jaký tam mám kde otvory pro to uchycení. Tak to získám z tohohle. Můžeš to získat z tohohle, nicméně tohleto umístění čtečky, rukojeť je daná, tam vlastně je všechno předpřipraveno. Čtečka, potom umístění čtečky jako takové ve výsledku záleží na zákazníkovi, takže tam žádná příprava není a výsledku už je to potom na dohodě mezi námi a zákazníkem. Okay. Nejde s ní takhle vlastně jakoby některé hnout, že bych tím definoval vlastně ty otvory. Je to takhle vlastně jenom znázorněno, že ta čtečka by měla být někde v těchto místech, ale jestli se... Nějaký 1,60 m od země, což je ideál, jakoby, tak, aby tam člověk krásně šáhnul. Ale jestli se zákazník rozhodne, že ji chce mít tady níž, nebo chce jí mít výš, případně může využít i systém dvoufaktorového ověření, kdy vlastně v rámci toho systému využíváme jak čtečku karet, tak i kódový zámek. A vlastně ten člověk na to, aby do toho reku se vůbec dostal, tak musí znát jak kód, tak mít tu příslušnou kartu. Jo, takže je to asi nějaké navýšení toho zabezpečení. Pardon. Tak, takhle jsme v podstatě vybavili tu přední stranu reku. A když to otočím, tak vlastně ta zadní strana stále zůstala s tou standardní rukojetí. To, co jsme si říkali, to jsou vlastně ty rukojeti, které ty jsi tam přidával, ale v rámci IT jsou standardní. To znamená, já půjdu znova do uzavíracích systémů. Tak jsem si vlastně připokládám, vyberu zadní stranu. Tak, vybereme zadní stranu. Opět volím vlastně tu komfortní rukojeť. Už tady nepotřebuju žádnou čtečku, protože ta čtečka je mi vlastně schopná ovládat celý ten systém. To znamená, pokud si chci ušetřit cestu a nechci obcházet track, chci si to mám, tak si můžu přidat i čtečku dozadu. Nicméně není to nutné, ta jedna čtečka je schopná vlastně obhospodařit celý ten track, včetně. A když by třeba řekněme dvě, tři skříně vedle sebe, tak stačí taky jedna čtečka, nebo musí být nějakou skříň jedna čtečka? Může být, když budeš mít tři skříně, tak můžeš mít jednu čtečku, protože ty jsi vlastně schopen, pokud použiješ monitorovací systém CMC, tak na něj můžeš připojit až 16 rukojetí, což ve výsledku znamená 8 reků. Okay. A těchto 8 reků jsi schopen ovládat jednou čtečkou. Tak, tady si dám znovu potvrdit. Takže vlastně ušetřím spoustu peněz, dá říct.
V podstatě ano, ale je to i jednodušší pro nějaké, když to řeknu, nastavení a všeho, že většinou tu čtečku nepotřebuješ na každém reku, ale někde u vstupu, takže pak si odemkneš to, co potřebuješ. A samozřejmě jsi schopný si nastavit to, že ta čtečka neotevírá vždycky všechny reky, ale můžeš si nastavit, že konkrétní karta odevře jenom konkrétní reky, které si nastavíš. Takže každá karta může otvírat v podstatě jiný... jiný počet reků, přesně tak. Tak dneska to máme s takovouhle pěknou, s takovýmhle pěkným, s pěknými božkami. Tak, zase si musím tady zvolit tu přístupovou jednotku. Ano, pardon. Já tam vložím. Děkuju. A teď mi to je takový to, že vlastně, to jsme taky pak upozorňovali, vy tady sice zvolíte nějaký to doporučené příslušenství, ale pokud nedáte tlačík dole přidat, tak vlastně vám to tam nevloží. A samozřejmě ten nástroj vás upozorní v tom, že vlastně jste sice něco vybrali, ale nepřidali jste to. Tak vlastně, když bych řekl dal ano, tak to zamítnu, tak já půjdu dám ne, a ty vlastně půjdu tady dolů, dám přidat. V ten moment se mi to vlastně přidá tady do toho soupisu toho materiálu a v tekons vlastně se mi to dá, jak do té skříně, tak se mi to vlastně přidá do toho soupisu materiálu. Tak. Teď jsem dělal, jak se zaskočil. Ale děkuji za zastoupení. Zastoupil teda. Tak, to znamená, nám se tady ukázala, nebo ukáže ta rukojeť straně, i na té zadní straně a v momentě, kdy já vlastně teda potom už budu používat tu čtečku, kterou mám tady, tak jsem schopný si vlastně otvírat jednotlivé rukojeť, nebo obě dvě, to už záleží na tom nastavení, tak jak to zákazník potřebuje. To, co třeba... Kolikrát zákazníci do dneška ještě trošku přehlížejí. Upozornil bych na zemění. V rámci TSIT, když se maličko vrátím do historie, jsme v podstatě zemící sadu dávali v rámci balení. To znamená, když si zákazník objednal TSIT skříň, tak mu zároveň přišla zemící sada. To už v rámci VXIT není, protože jsou tam v podstatě dvě normy, které řeší zemění. V rámci té, řekl bych, benevolentnější to bráno tak, že tak, jak je VXIT koncipováno, tak v podstatě splňuje veškeré požadavky té normy. Pak je norma, která je malinko přísnější, tuším 5310, jestli si správně pamatuju. A tam už je potřeba vlastně tu zemící sadu přidat, takže už to řeknu raději, tam tu zemící sadu dáváme, takže i v podstatě sem já doporučuji tu zemící sadu v podstatě si vzít. V rámci té konfigurace si ji tam vždycky přidat, protože je to bezpečnější řešení. V rámci... A vyhoví to i těm, i té, řekněme, méně benevolentní normě. Tak. Pak jsou tady různé už možnosti, jenom to, co si chci dávat do 19-palcové roviny, ať jsou to různé zaslepovací panely, různé, tady jsou třeba otočné rámy, které ty si umístěval. A nebo vlastně koukám, že jsem vlastně schopen si i ty lišty posunout dopředu, dozadu, jak mám přední zadní rovinu, tak vlastně se můžu posouvat. Přesně podle tak. Podle délky hloubky těch nejhlubších komponentů. Tak, já se k tomu malinko ještě dostanu, jenom než ukážu ten posun liš, tak tady máme v podstatě jako volbu ostatní vnitřní příslušenství, kde se dostanu do takové, jak bych, skrytější části té konfigurace, kdy si vybírám vlastně, kterou tu část já budu osazovat nějakými produkty, můžu si vybrat zadní, přední rám, vždycky mi to dá vybrat to, co bych chtěl mít. Tady mám třeba tu kabelovou trasu, kterou jsem zmiňoval na začátku. Budu jít třeba vpravo. A tady si můžu vybrat, jestli chci 145 nebo 265 mm. To jsou vlastně stejné volby jako předtím, ale ty stykon, to je vlastně, dáš tu pozici, kam to chci dát. Takže já, když si zvolím například tuhletu, tak vidíte, že vlastně tak, jak ji budu myší, tak si můžu jednoduše vybírat, kam si ji umístím. Vlastně v rámci toho rastru 25 mm, který je vlastně všemi směry v té skříně, ať už to je na hloubku, případně na šířku té skříně, tak vlastně jako by jsem schopen si s tím takhle hrát. Tak, teď to asi předpokládám. Vložíme. Tak. Tak potvrdíme. Tak to potvrdí nejmocnější. Samozřejmě, pokud bych se pak rozhodl, že už tam nechci, tak se to dá se resetovat, nebo třeba v tomhle kroku, kde bych si omylem klikl dvakrát, tak můžu tu jednu smazat.
No, dneska to máme opravdu s takovými přídavkama. Tak, ale co jsem chtěl ukázat je to, že vlastně tak, jak ten rek přijde, tak ty konkrétní rozměry mají vlastně 19-palcovou rovinu vždycky nějak umístěnou, ať přední, tak zadní. Vlastně vždycky se to počítá v nějaké vzdálenosti od přední dveří nebo od zadní dveří. Tahle ta naše varianta, jestli se nepletu, má nějakých 87,5 mm. A když bych si chtěl tady například zvolit věc, která slouží pro vlastně vedení optických kabelů, tak vidíš, že jsem mu tam vlastně ještě nevložil. A už to nejde dát? Ale už jsem v kolizi. Jo, a je to z toho důvodu, že já když se takhle vlastně otočím... Je to moc naráží do dveří. Tak to vlastně naráží do dveří. Jo, takže tady ale vlastně vidím, že to tam mám. Takže k tomu přesně slouží... Teď já jsem si posunul o 2,5 cm tu přední rovinu. Tak, to, co ty si říkal, že je vlastně možnost si posunout 19-palcovou rovinu. A buď si můžu posunout jenom přední nebo zadní, případně si můžu posunout obě dvě zároveň. A můžu posunout... vlastně zůstane zachovaná ta vzdálenost mezi nimi? Pokud... Nebo... Ano, ano. Pokud si vyberu oboje dvoje. Ok, tak jsem posunul celou tu sestavu. Vlastně bych nemusel posunout přední a zadní a dopočítávat si ty vzdálenost, tak vlastně mi to posunout zároveň. Tak, teď tady dám potvrdit. Tak a já vlastně tady si můžu posouvat na hloubku a vidí, že se mi vlastně posouvají obě dvě, případně kdybych chtěl, tak si můžu posouvat 19-palcovou rovinu i na šířku. To je vlastně pouze díky tomu, že máme 800 skříň. Tak. Kdyby byla 600, tak tam je to pevně daný k tomu rámu tím pádem, tady možná tam není. Přesně tak. Aby ji třeba nahledal, když tam tu skříň bude mít. No to ne, tam to opravdu je namontovaný přímo na rámu, takže tam se to na šířku nastavovat nedá, ale na hloubku samozřejmě ano. Takže já jsem si takhle posunul. Si už to půjde dát i konstant. Tak, teď si takhle otočím. Dám si potvrdit. A vrátím se teda do toho nastavení. A zvolím si ještě jednou. Teď tam zkusíme potvrdit to, že tam skutečně pojede, jak si tvrdil před chvilkou. Tak. Tam asi vyberu teda management kabelů. Máme překvapení. Aranžírovací panel a v tuhle tu chvíli ho tady umístím a vlastně vidím, že tam ten prostor je dostatečný a nikde mi nevybíhá. Žádná kolize, žádná. Kdyby to tam nebylo možná. Tohle je vlastně, jakoby, řekněme obecně, jedna z těch základních funkcí, bych řekl, toho repanelu. A to je ta, že vlastně, jak jsem zmínil několikrát, tak to vlastně hledá tu vzájemnou kompatibilitu a tu vzájemnou, řekněme, propojení těch různých příslušenství, nebo případně vlastně ty kolize těch mechanické vzdálenosti od dveří, případně mezi těmi různými lištami a podobně. Takže kdybyste to dělal třeba podle, jakoby si to třeba kreslil na papír nebo podle katalogu, tak se bohužel jako může stát, že tam třeba něco přeleznete a ten nástroj to vlastně dělá tohle všechno za vás. Přesně tak, to je vlastně hlavní cílem celého toho nástroje. Za mě. Teď to tam ještě uložíme. Pardon. Tak tady jsem dal takhle potvrdit. A vlastně to je, když to řeknu z mé strany, asi všechno, protože pak už bychom se dostali opět na tu konfigurace, která vlastně to je stejné jako pro ty průmyslové skříně. Maximálně je ta možnost, když si zákazník něco ještě rozmyslí, když se posunu takhle dál, tak vlastně opět uvidí teda, co si všechno vybral, jaké tady má věci a pokud by si nějakým stylem chtěl tady ještě upravovat, tak si případně může nějakým stylem tady něco třeba smazat. Když bych tady si chtěl smazat tenhle ten kabel, protože si řeknu, já těch kabelů mám dostatek, takže použiju svoje kabely, tak si ho můžu smazat a pak vlastně celou tu věc můžu uzavřít a můžu si celý ten projekt uložit. Poslat. Ale jsem ještě vlastně zapomněl zmínit, že i když to je online nástroj, tak do tu svoji konfiguraci nepřijdete, protože v té části vaše konfigurace objednávka, když je tam vlastně možnost, že získáte i jedinečné ID té konfigurace, které vlastně pak v budoucnu nikoliv tady pomocí toho tlačítka vpravo nahoře té obálky vlastně zase pak otevřu.
A nebo pokud zase si nechám zaslat ta data, ať už ta technická, případně nabídku, tak vždycky součástí té nabídky, případně těch dat, je vlastně textový soubor, který obsahuje ten unikátní ID kód té konfigurace, který já pak jsem schopen tady otevřít. Tak. Případně už jsem měl i případ, kdy mi zákazník vlastně poslal to svoje číslo konfigurace, to dlouhé číslo. Já jsem byl schopný si ho vlastně u sebe na počítači upravit a poslat zpátky. Vložit a vlastně žádost byla jednoduchá jenom o kontrolu, jestli tam je všechno tak, jak má být. A já jsem si vlastně i tohletou cestou jsem si mohl vlastně tu konfiguraci otevřít a zkontrolovat. To jsem se jednoduché pro tu kontrolu, případně u nás tady v Ritalu. Tak, teď asi předpokládám, že už se dostaneme k dotazům. Myslím, ano, to je, myslím si, z naší strany, co týká RIPanelu vše, takže teď se asi podíváme, jestli jsou nějaké dotazy. No, jediné, co tam máme, tak je naštěstí ta naše kolize, kterou nám tady nějaký divák zmínil, takže vlastně za dotazy to je vše. Za tady tu připomínku děkujeme, protože já jsem si to upřímně neuvědomil. A vlastně aspoň všichni víme, čím ta kolize byla způsobená. Tak, tady. Řečení detailů. To je otázka, kterou jsem několikrát dostal, myslím si, dokonce i od pana Čeky, upřímně. Je to vlastně o tom, že samozřejmě zákazníci jsou zvyklí na našich stránkách, že si stahují data v různých rozlišeních. Vlastně až po ty nejvyšší, kdy máte do nejmenšího detailu, ale bohužel aktuálně z RIPanelu vlastně leze takový, řekněme, hrubější ten 3D model a v budoucnu, zdali to bude nebo nebude, to jako zjišťujeme, ale je to běh na dlouhou trať, upřímně. Jako, možná to v budoucnu bude, ale aktuálně to je bohužel stále v tom samém, jako to je bylo poslední roky. Tak další dotazy nejsou. My tady v danou chvíli poděkujeme za pozornost. Pozveme vás na další vysílání, které shodou okolností budeme mít opět my dva. Bude zaměřeno na v podstatě platformu VX, kdy se budeme věnovat zase těm klíčovým produktům VX25, případně VXIT, takže si asi něco připomenem, řekneme třeba, jestli jsou nějaké novinky. Vysílání se bude konat 12.6. opět od 13 hodin. A pro tuto chvíli vám děkujeme a přejeme hezký zbytek dne. Hezký den.